Dobrý večer. Začíná v pořadí už 19. zpravodajská mozaika mediálního dne. Z televizního studia Vyšší odborné školy publicistiky vás zdraví Zuzana Hudáčková. Tématem je Evropa v Praze. Šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová dnes v Praze jednala s českými politiky. V Praze žije více než 200 000 cizinců. Řadě z nich to umožnil vstup Česka do Evropské unie. Evropská legislativa výrazně promlouvá i do ekologické praxe v Česku. Česká republika si zítra připomene 20. výročí vstupu do Evropské unie. Do Prahy dnes dorazila šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová. Setkala se nejen s politickými špičkami země, ale také se prošla městem. Naše kamera byla u toho. Součástí návštěvy Ursuly von der Leyen byla i procházka historickým centrem Prahy. K její roli v rámci Evropy se dnes vyjádřili i čeští politici. Práce Ursule von der Leyen hodnotím v globálu, to znamená, že udělala obrovský kus práce právě na řadě věcí. Ona měla velmi těžký období, zaprvé nejdřív měla pandemii covidu, potom vlastně na to navazovala druhá vlastně jako velikánská událost po napadení Ukrajiny Ruskem a tam ona tu situaci poměrně dost zvládla. Já nejsem úplně spokojený s těmi posledními roky. Nemyslím si, že úplně zvládla například pandemii covidu, že za začátku tam byla celá řada potíží. Nevěřím úplně paní předsedkyni to, jak teď volá po větší racionalizaci Green Dealu, který právě velmi negativně bude ovlivňovat Českou republiku. Víte, kdo je Ursula von der Leyen? No, předpokládám, že ano, že to je šéfka Evropské komisie. Ano, je to pěkná svině. Když dělala ministryni obrany Německa, navrhla vlez do tanku pro těhotné ženy. To vůbec nevím, ale zní to docela německy, takže bych řekla, že nějaká německá velvyslankyně. Ursula von der Leyen končí svoji návštěvu tady na Pražském hradě, kde se setká s premiérem a prezidentem České republiky. Pro publicistiku Zuzana Jenková. Vstupem do Evropské unie se v České republice odstartovaly dotace na nejrůznější projekty. Evropské peníze pomáhají například vědě, životnímu prostředí nebo zlepšování dopravní infrastruktury. Praha je v současné době čtvrtým nejbohatším regionem Evropské unie. Od roku 2017 se tak posunula o celkem 3 příčky. Před hlavním městem je pouze Jižní a Střední Irsko a Lucemburg. Podle mě je to zásadní pomoc, která přispívá k rozvoji naší infrastruktury a navíc to je pomoc, která jde jasným směrem, směrem udržitelné mobility a v tom vidím též velikou důležitost. Praha těží především z toho, že zde sídlí mezinárodní firmy a může čerpat také z toho, že sem přicházejí kapacity z celé Evropy a také z toho, že jsme součástí jednotného trhu a jsme součástí trhu, který má 450 milionů spotřebitelů. Mezi největší projekty Evropské unie v Praze patří například tramvajová trať z Divoké Šárky na Dědinu. To tramvajová trať za více jak miliardu korun a příspěvek Evropské unie tam byl až myslím okolo 60%. Já si myslím, že hlavní motivací je především její poloha, která je strategicky důležitá. Je to její napojení na města jako je Berlín, blízkost do Bruselu a také to, že je součástí bývalého východního bloku. Praha patří jako jediný tuzemský region mezi takzvaně více rozvinuté. Méně rozvinutých regionů je v České republice celkem 8. Zbylých 5 řadí EU mezi přechodové. EU proplácí hlavnímu městu pouze 40% nákladů na projekty spolufinancované z evropských fondů. Například u uhelných regionů, které patří mezi ty méně rozvinuté, to může být až 70%. Pro publicistiku Dominik Kočev. Dnes večer se rozhoří hranice s čarodějnicemi. Zítra však tyto oslavy vystřídá připomínka vstupu republiky do Unie. Metropole bude zářit žlutými hvězdami na modrých vlajkách. 20 let v Evropské unii. Kulaté výročí oslaví Česká republika 1. května tohoto roku. V Praze se tak bude konat na 1. májový svátek mnoho akcí. Ta největší z nich se uskuteční na Národní třídě a Střeleckém ostrově.
Účast na ní přislíbili prezident Petr Pavel, ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák nebo místopředsedkyně Evropské komise Věra Jourová. Festival United Islands je vlastně tradiční pražský festival. V letošním roce se koná už po 21. První ročník byl v roce 2004, tehdy jako oslava vstupu České republiky do Evropské unie. A já jsem vlastně celkem rád, že v letošním roce na festivalu United Islands slavíme 20 let členství v Evropské unii. Na festival United Islands dává dlouhodobě prostor hudebním objevům. Pro každého Čecha znamená vstup Česka do Evropské unie něco jiného. Pro mě jako pro mladého člověka, vlastně jako studenta, si myslím, že je úplně výborný, jako volnost nám to dává, že vlastně můžeme cestovat. Pocit bezpečí, pocit jistoty, poslední dobou trošku pocit zmatku. Doprovodný program se bude odehrávat i zde, v nově otevřeném Evropském centru. Díky, že můžem, se letos ujal dramaturgie nehudebního programu. My jsme moc rádi, že nás tomu United Islands přizvalo. A můžete se těšit na takovou kombinaci, je to mix debat, scénických čtení, výstav nebo různých například i participativních instalací. Program festivalu Zažijte Evropu začíná 1. května od 12 hodin na náměstí Václav Havla a Střeleckém ostrově. Pro dopravu tam můžete využít i speciální tramvajovou zastávku Evropa, umístěnou na mostě Legií. Pro publicistiku Jiří Langer. Zájem o výstavu s evropskou tematikou Zažijte Evropu na národní třídě roste. Návštěvníci se multimediální formou dozví, jak Evropská unie funguje a jakým způsobem vstupuje do našeho běžného života. Zájemci se mohou zapojit do interaktivní hry, kde podobně jako poslanci Evropského parlamentu vytvářejí zákony. Je tady i fotobuňka, kde si k fotografii můžou přidat vlastní popis a následně ji vidět na velké obrazovce. Byla otevřená proto jako centrum, kde informujeme, jak funguje Evropská unie. Snažíme se seznámit občany, jakým způsobem vlastně se mohou i zapojit do jeho fungování. Pomocí světelných signálů se dozvíme, jak spolu jednotlivé instituce spolupracují při vytváření právních předpisů. K vidění zde jsou i zvolení poslanci Evropského parlamentu jednotlivých zemí. Zde jsme zvolili Českou republiku, zobrazí se nám našich 21 poslanců. Výstava byla otevřena ke 20-letému výročí vstupu České republiky do Evropské unie. Zítra slavíme 20-leté výročí vstupu do Evropské unie. Našeho členství v Evropské unii převyšují ty určité nevýhody, jako je omezená suverenita, migrace. Evropské dotace na kulturu se kvůli pandemii zvýšily na téměř 63 miliard korun na období do roku 2027. Peníze půjdou mimo jiné na podporu filmové tvorby, festivalu a scénického umění. Pro publicistiku Klára Bližňáková. Zavedení eura na místo české koruny se řeší už více než 10 let. Na přijetí společné měny stále existují rozdílné názory. Neshodnou se ani politici. Koruna nebo euro? Aktuálně dostanete za 1 euro zhruba 25 korun. Zatím bych nespěchal s eurem, ty výhody hlavní, které jsme mohli dostat, už máme za sebou. To znamená, zlepšil se nám přístup vůbec na finanční trhy tím, že jsme v Evropské unii. Přijetí eura by znamenalo pohodlnější cestování, snadné porovnání cen i bezpečnější investování. Euro je stabilní měna, která si udržuje kupní sílu a chrání úspory před znehodnocováním. Přechod na euro by pro podniky znamenaly trvalé výhody z odstranění kurzovného rizika a ze snížení transakčních nákladů. To přispívá k vyšší stabilitě podnikání. Česká ekonomika se tak stane atraktivnějším místem pro přímé zahraniční investice, což přispěje k vytváření nových pracovních příležitostí. Myslím si, že jako v aktuální situaci, kterou tady máme, tak by byla spíš lepší v tuhle chvíli ještě česká koruna. Upřímně asi spíš pro korunu, aby byla zachovaná ta česká historie, celkově prostě, aby jsme byli pořád hrdí na to, že jsme Češi. Myslím si, že když budeme mít euro, takže ta měna je stabilnější a že to je lepší jako pro nás jako exportní ekonomiku, takže to euro je pro nás jako lepší pro ten obchod. No jednou určitě to euro přijmeme, protože ono stačí, aby jedna vláda se rozhodla do eura vstoupit a potom jakákoliv další vláda už nemůže vystoupit. Členstvím v eurozóně Česká republika získá právo spolu rozhodovat o společné měnové politice. Zavedení eura je spojováno s riziky, jako je například ztráta samostatné měnové politiky a obava ze zdražování.
Pro publicistiku Jana Pešková. Vize spojit národy do jednotné Evropy je známá už od středověku. Římský císař a český král Karel IV. Snil o tom, že se Praha stane evropskou metropolí. Karel IV. Je známý především jako stavitel a šiřitel vzdělanosti. Toužil pozvednout Prahu jako své císařské město minimálně na úroveň Říma. S Karlovým jménem je trvale spjatá nejen nejstarší česká univerzita, ale také stavby jako třeba Karlův most nebo Karlovo náměstí. Nové město mělo rozměrově nejenom dohnat, ale v některých směrech dokonce i předehnat Řím. Například dnešní Karlovo náměstí, někdejší dobytčí trh, svou plochou je obrovské a bylo větší než nejvýznamnější římská náměstí své doby. Obrovský vliv nejen na Prahu, ale i Evropu měly jeho myšlenky. Zatímco v dnešní době usiluje Evropa o sjednocení politické, Karel IV. Měl představu jednotné Evropy ve smyslu náboženském. Těžko říct, jestli ovlivnili přímo současnou Evropu, ale v každém případě Karel snil o jednotné Evropě, myslím tím o jednotné křesťanské Evropě. Toužil po znovu sjednocení západní a východní církve, toužil potom, aby křesťanská Evropa byla jednotná i kulturně mnohem silněji, tedy, než tomu bylo. Karel IV. Byl bezesporu hluboce věřící člověk, celý muzeum stojí na a celý most je postaven na křesťanské tradici a hluboké víře. A my samozřejmě cítíme úkol v dnešní době udržovat a vysvětlovat naše křesťanské kořeny a tradice. Karel IV. Ozdobil Prahu řadou nových církevních institucí. Kostely na Novém městě podřídil své představě moderního Říma. Pro publicistiku Tereza Adamcová. Praha je největším turistickým magnetem Česka. Do metropole každý rok dorazí kolem 7 milionů cizinců. Některým se tady tak zalíbí, že se zde usadí. Podle posledních statistik ministerstva vnitra žije v Praze 236 tisíc cizinců. Od roku 2016 vzrostl zájem o žití v České republice o 28%. Většina míří právě do Prahy. Když člověk přijde tady do Čechách jako celkem, tak to je těžký ten jazyk, jako to je první bariér, ale jako s časem jsem učil a teďka jako mám tu vyklidu. No, jako. Do Prahy chodí nejčastěji lidé ve středním věku. Využívají tak stěhování do hlavního města i kvůli lepšímu pracovnímu uplatnění. Jsou zde k dispozici jak příležitosti pro kvalifikovanou, tak i pro nekvalifikovanou pracovní sílu. Když mám už jazyky a chci a plánovat, že budu žít tady pořád, tak já budu dělat i trvalý pobyt, je možná i občan jako Čecha. Cizinci v Praze oceňují bezpečnost a působivost historického centra. Because my parents when they came already here in Prague and so they told me that it was really beautiful. Because Prague is one of Europe's most important cities and I didn't know it and I wanted to get to know it because I heard a lot of good stuff about Prague and that it's so beautiful. I never was here before and we had two options, Barcelona or Prague and we decided for Prague because it was a little bit cheaper to get here. Koncentrace cizinců do velkých měst jim usnadňuje přístup nejen k práci, ale i ke službám, zdravotní péči anebo navazování kontaktů s krajany. Pro publicistiku Daniel Seidl. Společně s cizinci se v Praze objevila i pestrá mozaika národních jídel. Nejčastěji můžete ochutnat italskou, řeckou nebo chorvatskou kuchyni. Nejpestřejší zastoupení evropských chutí je v jejím centru, ve kterém jsou desítky restaurací. Tak vaříme tady primárně gruzínskou kuchyni, ale spoustu těch věcí jsme poupravili tak, aby to chutnalo opravdu všem. Takže sem tam děláme i třeba Itálii, třeba Uzbekistán, arménské věci, takže je to vlastně spíš takový fusion, ale hlavní jídla děláme z Gruzie. V Gruzii se hodně užívají bylinky, hodně se koření, přece jenom i to koření je úplně jiný, než co roste třeba tady a taky způsob přípravy. Lidé chodí do evropských podniků především za zdravým jídlem, které v tuzemských restauracích nenajdou. My se hodně snažíme dbát na zdravý životní styl, takže nabízíme i spoustu veganských variant našich jídel, bezlepkových, bez laktózy, ale nechceme to dělat na úkor té chutě, takže se snažíme, aby všechny naše suroviny byly co nejčerstvější a nejkvalitnější. Čechy neobvyklé chutě neodrazují. Bych asi v Praze navštívil teda belgickou kuchyni. Opravdu je to něco, co mě už dlouho zajímá. V Praze preferuju hlavně turecké jídlo a jako já obecně jim všechno, ale turecky mi chutná kebaby a tak dále. Asi je to italská kuchyň, určitě. Takže v Praze je strašně dobrých pizzerií, vela a lasagne.
Praze najdeme pokrmy ze všech koutů Evropy, takže si každý milovník jídla přijde na své. Pro publicistiku Jakub Hájek. S určením původce jídel a pochutin může být někdy svízel. Trdelník vznikl původně v Sikulsku, což je území v dnešním Rumunsku, které obývá maďarská etnická skupina Sikulů. Přesto ho ve stáncích můžeme najít pod názvem staročeský trdelník. Plno zemí si ho přivlastňuje, ale já rozhodně vím, že moje babička mi ho jako malýmu nedělala a já jsem ho jako dítě nikdy neviděl a to, že ho najdete všude po centru Prahy, tak ten důvod si myslím, že je hlavně turismus, který ho má rád. Já si myslím, že z Česka, ale že nejsem si tím jistá úplně. Either from here or from Hungary. Kjortuš, from Hungary. Typla bych si, že trdelník pochází asi z Německa. Já myslím, že je z Pardubic, ale nevím proč. Nejenom zákazníci si myslí, že se jedná o původem českou specialitu. No, ten trdelník je tradiční český, to je pro turistu, to je nejvíc tady turistu chodí. Název sladkého pokrmu vznikl od slova trdlo, což je válec, na kterém se trdelník peče. Tento dezert se stal nedílnou součástí stánkového prodeje v Praze. Označení staročeský trdelník je tak často považován za pouhý marketingový trik. Pro publicistiku Kristýna Tylová. Evropský parlament tlačí na co nejrychlejší elektrifikaci automobilů. Tato myšlenka je ale přijímána rozporuplně. Někdo to považuje za nesmyslný evropský diktát, jiný za důležitý krok pro ochranu životního prostředí. Evropská unie už se několik let usilovně snaží dosáhnout úplné elektrifikace. Plány jsou, že od roku 2035 se úplně omezí prodej vozů se spalovacími motory. Spousta měst na takovou změnu není zcela připravená. Výjimkou není ani Praha, kde se ale i přesto nachází elektrických aut nejvíc. No, v rodině už mám jeden a zvažuji koupit i druhého elektromobilu. Já si myslím, že to teda Evropská unie až strašně moc pušuje do těch lidí a zdá se mi, že ještě momentálně není úplně vhodná doba na to mít elektromobil. Prostě mně přijdou normální auta jako lepší, jsou spolehlivější dle mýho a když koukám jako na jakoby třeba na správě nebo to, tak jako ty elektromobily víc hořejí než klasický auta. To je prostě jako můj takovej názor na tohleto. Obyvatelé Prahy jsou ke změně skeptičtí, ale plány Evropské unie vypadají jasně. České společnosti, například ČES, se však snaží dostupnost elektrifikace zlepšovat. Ten počet dobíjecích stanic se nějakým způsobem vyvíjí. Snažíme se i my v ČESu kopírovat vývoj počtu aut, tak abychom byli vždycky minimálně v nějakém předstihu s rozvojem té veřejné dobíjecí infrastruktury. V současnosti máme více než 100 stanic v Praze. Budoucnost elektromobility je tedy v rychlém dobíjení a větší síti dobíjecích stanic. Jestli bude zájem o samotná auta, nikdo neví. A technologie má ještě hodně kroků před sebou. Pro publicistiku vyčerpaný, ale stále krásný Josef Novotný. Evropská města podporují ekologickou hromadnou dopravu. Praha není výjimkou. Do Prahy se v rámci ekologických požadavků Evropské unie pomalu vrací i trolejbusy. Hlavní podporu však má rozvoj tramvajové sítě. Trasy se rozšiřují a na kolejích se brzy objeví i zcela nové vozy. Toto je Škoda 4City Plus 52T, jednosměrná pětičlánková nízkopodlažní tramvaj bez jediného schodu v celém vozu. Je dlouhá 32 metrů, vybavena celovozovou klimatizací s ekologickým chladivem a antikolizním systémem. Já si myslím, že pokud to jsou tramvaje, které jsou nízkopodlažní, tak jenom dobře. Určitě, aby byly všechny bezbariérové a aby byly pokud možno co nejvíc klimatizované. Životnost tramvaje se díky nové technologii zvýší a nájezd kol až o polovinu sníží než u jiných typů. Jedna tramvaj bude stát 83 milionů korun. Na financování se spolu podílí i Evropská unie. První tramvaje typu 52T začnou Prahou jezdit v roce 2025. Pro publicistiku Nikol Dvořáková. Pro zdraví a lepší fyzickou kondici využívají Pražané i cyklistiku. Popularita jízdy na kole stále roste. Problematickým se však stává soužití cyklistů s chodci a řidiči. Řešením jsou nové cyklostezky. Ježdění na kole je pro některé nejen způsobem dopravy, ale i relaxem a cvičením. Podpora výstavby nových cest je ale ze strany Evropské unie menší než dříve. V Praze celkově máme okolo 233 kilometrů chráněných cyklotras.
Evropská unie v rámci cyklostezek v Praze pomáhá už v menším poměru. Oni to bývají malé investice, které si jsme schopni pokrýt sami ze svých financí. Půl hodina cvičení, včetně jízdy na kole, zlepšuje krevní oběh a tedy i zdraví. Jízda mimo frekventované tahy pomáhá dopravě. Já v Praze kolo beru především jako prostředek mobility, jak se dostat, dopravit z jednoho místa na druhý, ať už do školy za službami nebo do práce. Je nespočet sportovních hřišť, sportovišť, volnočasových až po ty naprosto profesionální samozřejmě. V Praze jezdí na kole alespoň jednou měsíčně 282 tisíc lidí. Praha za poslední rok zprovoznila bezmála 14 kilometrů cyklostezek. Stanislav Sobol, Publicistika. Pevnou součástí evropské agendy je boj za udržitelný rozvoj. Některé ekologické aktivity však způsobují rozpory. Jedním z diskutovaných témat poslední doby jsou i neoddělitelná víčka od plastových lahví. Nařízení Evropské unie v rámci boje proti jednorázovým plastům nařizuje povinné používání neodnímatelných víček od července 2024. Důvod je prostý, aby se ty plasty od sebe, aby se to víčko nestrácelo, že vědělo se, že se spíš zahodí, to se prostě ztratí, ta petka se dá do tříděného kontejneru, nebo i kdyby byla zálohovaná, tak půjde zpátky. A takhle je cílem to víčko nestratit a mít ho stále v tom odpadovém hospodářství. Kvůli nepraktičnosti si na víčka někteří lidé stěžují. Jiní zase chválí zjednodušení sběru a recyklace. Mně víčka přijde hodně nepraktické k používání, nejsem s tím spokojená. Mně ta neodnímatelná víčka vlastně vůbec nevadí. Já asi jsem jeden z těch lidí, co to víčko umí dát tak správně na stranu, abych se tím ani do nosu nepraštil, ani si tím nepokapal bradu nebo neodřel tváře. Sbírání víček bylo dříve oblíbenou školní aktivitou. Učitelky ale zvládly najít náhradu. Víčka jsme sbírali, následně jsme sbírali pomerančovou kůru pro děti do Afriky a nyní sbíráme mobilní telefony pro pražskou zoo. Minulé generace sbírali PET víčka od lahví a teď zkoušejí apelovat na vlastní zodpovědnost, takže ten plakát vlastně v dobrém smyslu navádí, jak každý, ať je mu 6 let v první třídě nebo 10 let, jako autorce tohohle plakátu může se sám zamyslet. Ať vám víčka vyhovují nebo ne, budeme se na ně muset zvyknout. Pro Publicistiku Markéta Vltavská. Dnešní zpravodajská mozaika je u konce. Zdravím vás do Rokafe. První živák mám za sebou a běžím za váma na balkánskou afterparty. Hezký večer.